Dám mu jakoby... Co to je kurva? Já nevím, prodáváme tady nějaký sračky. Hello, what do you want? He is selling. No, we don't want. We don't want. No, don't want. A já si jednu vezmu za to, za vše. A jdem prdele, ty vole. Yeah, it's everything, thank you. No, For you. you can sit. Yeah. Okay. You buy three, two. No, just one. You buy one? I don't want. No. Jdi do prdele s tím, vole. No, už ti do hajzlu. Moc co ty jde, ty. Tak. Thank you. Yeah. Tomu se neměl říkat, aby teďka vystupujeme do prdele. Okay. Yeah, okay. Yeah. Okay, man. Yes, thank you. Okay. Ty doufám, že pro nás nebudou ty CGové, ty vole. To jsme jako v prdeli, to by docela jako... Čuberč. 1 euro. 1 euro. No 11 chceš, jo, ty prdele. To ses posral, ty vole. To je doslova přirážka 7 euro. Za nic. Okay. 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 Yes, yes. Okay. Gracias, thank you. señor. Děkuji. To má se posaru. Počkej. Ukáž ten snus ještě raz. Tak jo. To nešlo slyšet, ne? Ne. Takhle to vypadá. Takhle. Jsem zase posral, ty vole. To je musíme zdrnout odsaď. Nevím, jestli zdrneme tomu hovolu, když to mám vole v kalotě. Jdeme prostě tudy. Tady mám se neme cestičkou, ano. Hola. You have nice dog? Nice dog? Je. Než ho sežereš, ty vole. Tak. Jde na rozhovor. Chlapi, tak pojď. Běž tam něco tam povedz. Yeah, it can be. Jasně. Yeah, sure. Yeah. Když mi tady bude, namarkuješ 15 euro, tak si říkám, že vystoupím a odjedu. Já nevím, no to jako uvidíme. To tě jakoby tady upozorili dopředu, je fér. Když tak potom prostě Ty jakoby nerozumíš ani hovno, ale... Dané, kupni se do začátka. Já nevím, kde to jsme, kurva. Ale to tady zajímavý. Žaludé? Žalud Army Hype? Petře. Ale, ty koko. Mrčal. Ty v těch žabkách se neběhá úplně ideálně, ty vole, já furt šumím na ten stream, ty vole, já se zabiju za chvíli. Nic. Nie. Počkat. Co je? Tady. Can you say hello? Hello. Hello? Hello. Kaki. Hello? Hello. Hello? Hello. Hello? And what is it? This one. Hold on. Look. Oh, okay. Okay. Ooh. How much is it? 10 euro. 10 euro. Oh. Hey, kaki, copy. That's a lot, man. How much? I'll give you 72? Okay. No, like 71, I don't have two. 22. Tak asi. Čeho, usmovali jsme 2 eura navíc, let's go. I can give one Czech crown. A počkej, co teda ten balonek? Jo nebo ne? Já si myslím, že to bude, ne? A to, už tak se tady nachlaším své prachy, OK. 72 is OK. Jíš se ojebal všechny prachy? Okay. Už jsem nikdy nepřijdu, ano? Jo? Yes? OK. Jo. Thank you. Uchcal jsi, že jo? Yes? Mrde, vole. Yes, dobrý. Thank you. Jo, díky, že jsem uchcal. A běží nějaká kočanda? To je moje máma, vole. Fakt? Proč si píšeš s mámou na Messengeru, ty kaka? Já nevím, ty vole. Asi ji nemůžu ukázat, co? No. Škoda, ty. Čet, nevíte, o co přicházíte, ty vole. Nebýt můj kámoš, kdy ne, tyhle, tak.
Co to je? Ty vole. Mě špatně, kámo. Já jsem v pohodě. Nevím, jak to se dělá. No cup. Je to super, tak to jsme rádi. Vem si oky, čo? Mám to udělat? Za 500? Vem si ho. Nechápři, ty vole. Kýčo, včera si to nevím vzal, ty vole, vem si ho. A na tom. Mobil, kurva, vlny, shit. Kámo, mobil. Už to uslyšel okamžitě to pojď uslyšet, vole. Do piči, rychle, ven mi moje věci, Kikčo. Ven moje věci. Kurva. Jdeme, kurva. To je hardcore. To je poser. Ne, miláčku. Jedeme chlapi. Ukaž moonwalk, jak zvládáš. No. Dobrý? Jo, docela v pohodě. How much money? No. Kurva, nerozumíš mi do prdele. No to je tady asi, jakoby, že musím... Hola. Do prdele, ty vole. Takže co? Koukáš na stream, jo? Ahoj. No, tak... Hele, teď jakoby... Že co? Jo, pozdravuju Mokrýho, můj kamarád, se kterým občas, nebo docela často chodím hulit. To si neříkej, kurva! Teda... chodím jakoby na cígo, že jo? My už jsme přebuchtovaný. Jo, čo musíme říct, že jsme tady ve Španělsku měli tolik holek už. Ošukal jsem tady 0 holek. Dal jsem pusu 0 holek. A objemu jsem 0 holek. Bylo to dobrý. Ty vole. Chlapci, chcete udělat hotel room? Co to bylo? Ty prase skurvený. Ach, to no, ježišmarja. No, sakra. Dobrý. Thank you, sir. Já večer ty vyšukám. Tak, dobrý. Pozdravím mě. Už to nezumuj, kurva. Nezumuj to do prdele. A boty? Dobrý. Fuj, ty tvoje chlupy tam. To je beďáky tam, ty vole, moje kartová huba. Dobrý. To radši nebudu ukazovat, to je stejně vidět, to je jedno. Mně přijde, že mám trošku peruknírek, mě by se tady koupit fakt One Blade. Jo, já taky. Fuj, to teče, Drž hubu, já to osvětal, kurva. Jsme jakoby... Palma se to jmenuje. U palmy jakoby, no, jako je to taky, jsou tady palmy, ale není, jakoby, prostě palm. Jmenuje se to Palma prostě, je to prostě město. Palm. Ale jinak jsme na Španělsku jak se jmenuje? Mallorca. Mallorca. Ostrův Kučet, jsme na Ne, není to v Ázii, Meriaku, ty debile, hloupej. Nemůžu urážet. Promiň, Půlduček. Hola. Can I pet him, please? Sí, sí. Oh. Nice job. No čau, Que están abrazando ayer. Turismo. No jo, ano, jsi moje holka. Una perra. Venga, ya. Gracias. Třeba život. Nevím, o čem tohle Steve mluví. Jo, ty vole. Co bylo za zvuk? Performance. Jdem do piči? Jo. Dobrý, Teda, počkej. Jo, tak Počkej. Počkej, já si to nevím. Čekaj, ukážu fintu, Dobrý, zašel, jdem. Ven tu kameru. Já nemůžu mluvit. Ven tu kameru, dělej. Pojď hrávej. Run. To je serva, že? Ty vole. Kučo.
Smysl ani vidět. Sorry, čata, to musím držet úplný retard. Dané, prosím tě, vem mi ten mobil, Lukáš, kam chceme dovíst? Jo? Jo, doufám, že nás nevebeš. Budu být. We want to center. City Center, Palm Center. Palm Center. Palma Center. Yes, Palma Center. Jo. Doufám, že mi nevebeš, no, tyjo. Ne, já si myslím, že to bude v pohodě, že to tak zvládneme, jakoby. Bylo nás vebali ty 18 euro, tyjo. Se budeš férovej, tyjo. Díky, když tak zhráme. Jo, díč, no. Can I try this one? Díky, prcino. No, má dobrou Ty kokos. Thank you. Díky, kmidíčko, tyjo. Tak. No, je to plast, myslím, nebo něco. Nebo já nevím, co to přesně je, ale prostě by bylo tak plast. Ivetka, když má rovnátka, jenom mi vykluzila péro, tak mě škrábla. To tam je krev, tyjo. To jsem možná neměl říkat na streamu. To jsem útout, kurva. Sráče, to já jsem kompletně transparentní. OK. Ale naštěstí mě jakoby neškrábal do planetky, ale jenom do klády. Takže planeta to jakoby byla v pohodě, no. Kdy mě ty vole... Takže Petře, Čeklaude Žalude, tímto tě oficiálně vyzývám na 1v1 fight v Octagonu. Můžeš, počkej, já jenom tady... Počkej. Abys měl pro představu, jaká jsem váhová kategorie. Dobrý. Tímto tě oficiálně vyzývám na 1v1. Ende Schluss. 18. Tak. Ne, běž si ten druhej. Proč ten můj je takový černější? To máš z Mountain Dew. Počkej, proč tam? To se mi nezdá jako 3 panáci tohle, jakoby. Kýčo? Mám takový pocit, že mi jsi omrdat tady, jakoby. Kurva, to si máš sem, vole, tenhle nápoj, kurva. Úplně jak chceš a oni ti vlastně nerozumíš, že? No jasně. Že jo, holky? Přesně ty jo. Nerozumí... No, já nevím, jestli mluví jakoby na nás, nebo prostě to. Nevím, ty jo. Potom mi nerozumí ani hovno, že jo? Rozumíte mi něco? No mluví na vás, ty vole. No to jsou prdelky, ty vole. No jo. No jo, to jsou zadečky, ty jo. Nejde tam nic vidět, jakoby, no. Nerozumíte mi ani píču, co? Hele, podle mě tady stopem taxíka. Tam je taxi, umyj. Já bych řekl, že ho vypne za chvíli. Máme třeba 60. Něco si ukazuje. Počkej, jsi dobrá za to kupka, ty kurvo. Rozumíš mi hovno, co? Víte, nevidíte ten týpek auta, jako by celou dobu. Jo, tak to je jedno. Já jsem šlachovitej. To mi říkala maminka vždycky, abych jakoby se necítil blbě, že prostě mám 20 kg, chápeme se.